Velké nohejbalové klání hostila v sobotu 9. března Tachovská sportovní hala. Konal se zde další z turnajů celoročního poháru Českého nohejbalového svazu určeného pro mládež. Síly při něm měřily dvojice dorostenců a starších žáků. Nemá to nic společného s ligou, nemá to nic společného s mistrovstvím republiky, je to víceméně soutěž vypsaná pro období klidu, když to tak řeknu, kdy se nehrajou ligové soutěže. V pořadatelství turnajů se střídají jednotlivé kluby a oddíly. Ten sobotní měl na starosti karlovarský Lia Porvite. Podnik u nás pořádal už po několikáté, doma totiž nemá halu odpovídající velikosti. My tam máme obrovskou hokejovou halu za miliardu, ale na míčový sporty, jako je tam házená košíková a tradiční český, který mají dost dobrou úroveň a my, tak nemají halu ani na dva kurty, jenom na jeden. V Tachově byly k dispozici kurty hned tři. Na všech se hrálo v podstatě od rána do večera. Účast na turnaji byla totiž víc než slušná. Je vynikající, je tady 32 dvojic žáků a dorostu, což je obrovský počet. V podstatě z celé republiky, tady Prostějov, jsou tady Budějovice, jsou tady Pražáci, Žatec, Horažďovice a podobně. Zastoupení měla podle pořadatelů většina českých klubů, které pracují s dětmi a mládeží. Například už zmíněný Prostějov se prý do poháru zapojuje každoročně. Náš oddíl je tradiční účastník, protože nejenom tento turnaj, ale všechny turnaje bereme jako přípravu těch žáků a dorostenců na nastávající sezonu. Je to velmi dobrá příprava. Prostějovští už si v minulosti připsali i nejeden úspěch. Žákovský pohár jsme vyhráli 4x a dorostenecký 2x. Takže vlastně i letos, hlavně v žácích, patříme určitě mezi favority. Barvy Tachovska nehájil na turnaji bohužel nikdo. V budoucnu by se to však mohlo změnit. Tým Slavoje totiž čeká od jara premiérová účast ve druhé lize mužů, což sebou nese povinnost přihlásit i soutěž mládežnickou. Není tak vyloučeno, že na přes rok se Tachov představí i v rámci poháru. Bylo by to dobrý, v každém případě, pokud ta akce bude opět zde, tak já budu jeden z těch, který bude protlačovat to, aby ta mládež se toho zúčastnila. Jak už zaznělo v úvodu, pohár Českého nohejbalového svazu je celoroční záležitostí. Několik turnajů už je odehráno, další mají mladí hráči ještě před sebou. Dorostenci jich absolvují celkem 6, žáci pak o jeden více. Žáci mají za 14 dní turnaj v Semilech, dorost teď na jaře končí a další jakoby pokračování toho poháru je na podzim, kdy pokračuje pohár v Lounech, potom v Prostějově a v Praze.